Aloha děloha, čusík busík, vítám vás vítek u dalšího videječka, jo jo jo, bráško. Body, party, bitch, Dneska se podíváme na náš Reddit, který jsme společně založili na streamu, uh, nějaký asi dva týdny zpátky, ale moc aktivní ještě nebyl, takže uh, běžte do popisu videa. Chci vás všechny poprosit, běžte do popisu videa, kde můžete na náš Reddit zajít, uh, je nás tam pouhých asi, koukám, 21, takže po tomhle videu by nás tam mohlo být aspoň takových 50, co je na to, takže 50 lidí, co by dělalo meméčka a pak se na ně, na ně společně podívali. Každý týden bych chtěl vyhlašovat na mém Instagramu, který máte taky dole v popisu videa nějaký top 5 nejlepších memeček, který bych vás pak nazdíl, nazdíl bych třeba ještě Instagramy, něco takového, takže, takže vyplatí se dělat dobrý memečka. A jo, už jich tu pár máme, takže nevím, jak tohle video bude dlouhý, ale dejme se na ně podívat. E, každopádně ještě nějaké informace o tom Redditu. Reddit se jmenuje Red Vít, e, prostě Vítek, zkrátka ho jména, měl Vít, moje normální jméno je Vít a Reddit jako Red, chápem se, ne, ža, žádná červená tráva, který, který, se pak ještě tady v tomhle videu dostanem. Uh, jinak, memečka, buď můžete dávat o mně, anebo celkově vo YouTube, nebo vo YouTuberech, Nemus takhle, nemusí to být čistě jenom o mně, prostě když máte nějaký dobrý memečko, úplně na cokoliv, hoďte ho zdám, <laughs> jdeme na to. Tady ho ztracený zapomenutý bratr. Ah, <laughs> <laughs> přesně o tom jsem mluvil. Nemusíte tam úplně dávat jenom o mě. Což tohle je jeden z malak, který prostě není jenom o mě A je dobrý, pohodlný, tak dál Přesně o tomhle jsem mluvil Red, Redweed, Redweed, red kámo Ne, ne Za chvíli ne, se dostanem, proč to je jako jde muž už u nás, jo? Protože je, je to všude Pozor, nějaké videíčičko. Pojďme na tom. <laughs> <laughs> Ok, Pojďmi. To bylo dobrý. Ještě, uh, ještě k tomu, co můžete přidávat a tak. Uh, klidně můžete, já nevím, dělat nějaký výstřižky z videí, co, cokoliv, co vás napadne, nějaký třeba funny kompilace. Nemusí to být čistě memečka, ale může to být třeba, když to bude nějaký, uh, jak to říct, třeba nějaká funny kompilace do minuty, tak ji tam můžete klidně taky dát, nebo YouTube poop klidně tak pokud nějak dobře se stříháte, proč ne? je to red wheat, ne a ne red wheat. Přesně, a tady by ještě mělo být, že jsem to já prostě, tato ta kočka. Přesně, je to red Rozvíme Rozumíme si? Doufám, doufám, že jo. Red Okej. <gry> ok. Red wheat. Red, wheat. red wheat. Jo, protože oni to takhle všichni, lidi to pse úplně, úplně špatně. Takže red weed. divder. Hej, tohle se hodně dobrý to je, hodně dobrý. Přesně tak, Zničil tady dukolka, co to, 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 to úplně nevím, jo. Takže e, náš Reddit úplně dosáhne takových výšin, že, že, to ještě nikdo neviděl. Takže jak říkám, běžte tam a nebudete litovat, váš život bude obohacen o 13 dalších procent, jo. 99,5 procenta. <gled> Víš, to jsou jak ty satisfying ty vole videa, ach jo, uspokoj, uspokojí to 99,9% lidí. <gled> Vítek approve to of your memes, ok. <laughs> Díky Pohoná, ne není záležitost, zase děláš kvalitní content, brácho Když chtěl Vítek redvít ale vznikl redvít Přesně jak mi se to na streamu A hned úplně takhle instantně meme z toho vzniknul, takže Super Bylo by to lepší, kdyby si z toho aspoň obarvil jako nějaký aspoň filtr ty vole červený tam dal First dead meme, přesně Je to dead meme, Nepište to tam a Nespamujte to furt na, na ten reddit, děkuju! Hej tohle je, to je dobrý, to mě dost pobavilo This person tried to unlock your phone A <laughs> teď screen z, mý, z mýho streamu, kde jsem něco hledal <laughs> to, je, to je hodně dobrý A to, to, to je ten, co mi je hodně dobrý Jež to taky ty vole Brain evolving Kvítek Ok, řekneš si pič Hnítek Už si řekneš jakoby kámo <laughs> Proč? <laughs> Řvítek Ah, někdo mě sleduje a ví, že já si potrpím občas na ten, na ten mikrofonik tady a... Dobrý mým. Když si víte uvědomí, že založil Reddit, který zní jako Vít, <laughs> kill me, please. <post. laughs> Přesně tak. Dáme si RedVít, oh shit, už to tady prostě... Je, je to všude a je to něco jako má Duklok, ale čau, tak my máme RedVít. David aspoň aloha děloha, jo, ať se ho můžu pak udělat taky merch. <laughs> RedVít je větší než RedVít. První video na tomto redditě, dělal jsem to tři hodiny, tak snad se bude líbit. Jestli by se ti fakt líbilo, že že moc můj IG je Gogo Edits XDDD. OK, takže Gogo Edits, teď se na ně koukněte, máme to za sebou. Wow, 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 to nějak ale Já už jsem to viděl tak jako, jako. už jsem to párkrát. Myslím, že, že už jsem to viděl takhle, jo. Look down, you're Pěkný, jenom úplně takhle. Jsem překvapený, že se to celkem trefuje do hudby, takže plus pro tebe, ale co jsi na tom dělá, jako tři hodiny? <laughs> jako, ok, Vybírá... vybírání fotek, i když podle mě tam nejsou úplně ty nejhezčí, jo, tady, tady ty tam třeba, nevím, ty se mi úplně moc nejví. tady jsou tak celkem pěkný, tady se mi líbí ty fotky, ok. Teď taky, to te, to byla moje první virální fotka taková, takže, ok, dobrý, pohoda. Aloha, aloha děloha, jo, dělo čusík, busík, pře, přesně tak, ok, ti, myslím, že čas to ukončit. Čas, abyste všichni šli do popisu, rozklikli mezi sociálníma sítěma, zase RedVít. tam není za těžký to tak najít, ok, jsou tam tři odkazy mezi sociálníma sítěma. Facebook, Instagram a Reddit. Najdete to, OK? Já vám věřím, klidně vám to dám i do komentářů, abyste to měli ještě jednodušší, protože já jsem tak dobrá duše. Uh, byste, byste nás tam subscribovat, ať nás tam je aspoň 50 do dalšího videa. A uh, až tam bude z nějaký dostatek mímů, tak my se na to zase podíváme, schrneme si to a až to tak nějak zaběhne, tak uh, vždycky každý týden vybereme ty nejlepší mýmy a dáme je právě na nějaký Insta storyčko k nám na Instagram. Huh, díky vám za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo a i když bylo, já nevím, nevím jestli bylo kratší, delší nevím, záleží jak to sestříhám. V uh, občas tady máme trošku cancer, takže při... Takhle, pokud budete říkat, kámo tohle je to byl fakt... Hele, čím lepší mým budete přidávat, tak tím lepší to video bude pak. <laughs> a mějte se krásně a u dalšího videa. Čusík busík.